Po roce necelém teda zase ahoj, dobrý den. Já sem jezdím skoro každý rok a vždycky povídám něco o tom, co se děje na poli evropské legislativy, co má něco dočinění s internetem, svobodou na internetu, svobodným softwarem a open source obecně. No a tentokrát jsem si připravil prezentaci tady na téma, kterému my říkáme chat control, ale oficiálně teda se ta legislativa jmenuje něco jako na legislativa na potírání sexuálního zneužívání dětí online. A proč my tomu říkáme chat control, to se dozvíte za chvilku. Ve skutečnosti jsou to vlastně, je to vlastně návrh Evropské komise z pera teda švédské socialistické komisařky Ylvy Johansson a pod patronátem předsedkyně Evropské komise Ursulou von der Leyen, která takové zajímavé nápady jako zavádění různých upload filtrů měla v Německu, když byla ministryně pro rodinu a vysloužila se za to přezdívku Cenzursula. Takže je to skutečně jako sada nějakých opatření, která nařizují poskytovatelům různých internetových služeb povinnosti, které vlastně se dají shrnout jako šmírování v soukromých záležitostech všech občanů. Tak, něco krátce o mně. Jmenuji se Marcel Kolaja. Od roku 2010 jsem členem Pirátské strany. V roce 2019 jsem byl zvolený europoslancem, byl jsem místopředsedou Evropského parlamentu, teď jsem kvestorem Evropského parlamentu a první místopředseda Pirátské strany. Zabývám se hlavně záležitostmi, které jsou spojeny s digitální agendou, protože předtím, než jsem byl zvolený europoslancem, tak jsem 20 let pracoval v oboru informačních technologií na různých pozicích od systémového administrátora až po produktového manažera. A tady tuhletu agendu realizuju hlavně ve výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů, který se zabývá tím právě, jak nastavíme pravidla na vnitřním trhu. A ve výboru pro kulturu a vzdělávání, kam patří teda i média. Teďka nově jsem ještě ve výboru pro vyšetřování skandálu Pegasus, kde jde o to, že některé evropské vlády jsou obviněné z toho, že nebo existuje podezření, že šmírovali svoji opozici a novináře a státní zástupce skrz spyware Pegasus od izraelské firmy NSO Group. A příští týden, vlastně v pondělí to za chvíli, tak jedu do Polska na misi, kde budeme, jmenuje se to fact-finding mission, a my tam budeme hledat teda ty důkazy toho, co se tam vlastně přesně stalo. Tak. Tohle už jsem víceméně zhrnul, tohle jsou teda ty oblasti, kterým se věnuju. A minule, když jsem tady byl, tak jsem mluvil o dvou legislativních kouscích, které už jsou dokončené. Jeden je akt o digitálních službách, Digital Services Act, a ten druhý Digital Markets Act, neboli akt o digitálních trzích. Jsem se zejména věnoval tady tomuhle, byl jsem stínový zpravodaj tady téhleté legislativy. Ten akt o digitálních trzích vlastně slouží k tomu, aby narovnal prostředí, tržní prostředí na digitálních trzích, kde na mnohých digitálních trzích ty trhy jsou dominované velkými korporacemi, jako je Facebook, Amazon, Apple, Microsoft, Google, jestli jsem ho neřekl. A ta legislativa vlastně vytváří nějaké povinnosti pro tyhle ty, já jim říkám, že aby na prameni, oficiálně se to jmenuje gatekeepers v angličtině, tyhle ty firmy, které prostě na tom trhu skutečně působí jako žáby na prameni, protože určují podmínky vlastně podnikání na tom trhu a to samozřejmě pro konkurenci není dobrý. Takže tam jsou různé povinnosti a zákazy, které mají předejít tomu, že vlastně tyhle žáby na prameni budou mít nějaké
nekalé praktiky na tom trhu, které je bude jaksi udržovat v té dominantní pozici. To znamená, že třeba je tam zákaz preferování vlastních služeb nebo vyžadování jaksi odebírání nějaké jiné služby na to, aby uživatel mohl nějakou konkrétní službu té žáby na prameni používat a tak dále. Těch podmínek je tam samozřejmě víc. A já jsem tady chtěl, protože ta legislativa už je hotová, je schválená, teď vlastně následuje to období přechodné, než ta legislativa vstoupí v účinnost. A já jsem tady chtěl zmínit jednu věc. Můj zásadní úspěch v téhle legislativě je povinná interoperabilita služeb, kterým se oficiálně říká Number Independent Communication Services, což přeloženo do češtiny vlastně znamená četovací služby, což znamená, že vlastně třeba WhatsApp, který vlastně spadá do toho skoupu, tak bude mít povinnost nabídnout interoperabilitu ostatním konkurenčním poskytovatelům podobné služby, pokud oni si to vyžádají. To znamená, že například Matrix bude moct být kompatibilní s WhatsAppem a tím pádem ti, kdo nechtějí být na WhatsAppu, ale mají tam všechny svoje babičky a kamarády, tak prostě se úplně klidně můžou přestěhovat na Matrix a přesto zůstat v kontaktu se svýma kamarádama na WhatsAppu. Tak, už se těším, až to začne platit. Ale o tom si dneska povídat nebudeme, dneska si budeme povídat o tomu, čemu říkám chat control, což je, jak jsem řekl, legislativa, která má nastavit pravidla, které mají sloužit k tomu, aby nedocházelo k sexuálnímu zneužívání dětí. Což je asi jako něco proti čemu asi těžko by někdo něco měl. Asi je potřeba skutečně předcházet sexuálnímu zneužívání dětí a teď se podíváme na to, jak to komise chce implementovat. No, takže Evropská komise navrhla nová pravidla, kde teda, když budu citovat, tak chce vlastně zacílit na problém zneužití služeb informační společnosti pro online sexuální zneužívání dětí. Jak to chce udělat? Chce to udělat vlastně kontrolou komunikace uživatelů, všech uživatelů. Chce nasadit automatické filtry, které samozřejmě jsou chybové. Podle švýcarské federální policie 87% nahlášeného obsahu automatickými filtry pro ně vůbec nebyla relevantní. A což se pojí s tím, že ten návrh samozřejmě je kritizován, protože je neefektivní a vlastně úplně míjí to řešení, které by asi dávalo smysl, a to je výchova, a to je prevence, a to je vlastně investigativní práce policie. Přičemž já vždycky zmiňuji ten známý dokument v síti, kde vlastně ty dokumentaristi, kteří to natáčeli, tak se jim podařilo vlastně velmi rychle rozkrýt poměrně jako širokou škálu sexuálních predátorů až jako do té míry, že vlastně jako oni nebyli schopni vlastně tím dokumentem pokryt jako úplně všechny, na které tam narazili a předávali to policii. Asi by jako dávalo smysl, že podobnou investigativní práci dělá policie, asi jako by to dávalo mnohem větší smysl, než šmírovat úplně veškerou komunikaci mezi uživateli online, podle mého názoru. Tak, teď se podíváme teda na ty problémy, které podle mě se s tím nesou a jaké kontroverze to teda vyvolává. Takže to jméno skutečně té legislativy, co má vlastně dělat, tak je nastavení pravidel pro prevenci a boj proti sexuálnímu zneužívání dětí. Vůbec se tam vlastně nebavíme o jakékoliv investigativě policií a dokonce se tam vlastně ani nějak jako zásadně neřeší ten follow-up té policie.
Jedním z těch problémů tady toho návrhu je vlastně vůbec to, že nám tak trošku jako chybí důkazy k tomu, že vůbec takovéhle nařízení povede k tomu výsledku. Já si myslím, že to bylo minulý rok, jestli si dobře pamatuju, tak se schvaloval narychlo výjimka ze směrnice e-privacy, která právě nově zaručovala to, že poskytovatelé služeb, jako třeba e-mailové služby, třeba Gmail, nebo chatovací platformy, jako Facebook Messenger, tak že nesmí vlastně nahlížet do soukromé komunikace uživatelů. No a na poslední chvíli, než ta směrnice, která už byla schválena, vstoupila v účinnost, tak se strhla v Evropské komisi zásadní panika, že vlastně to znemožní těm poskytovatelům prohledávat ten obsah proaktivně, jestli náhodou v něm není nějaký child sexual abuse material, na to zkrátka teda v evropském žargonu CSAM, možná se to tady někde bude ještě objevovat v té prezentaci, znamená jako materiál prostě sexuálního zneužívání dětí. No, tahle panika vedla k tomu, že skutečně teda byla schválena výjimka, dočasná výjimka z té směrnice, která umožňuje, znamená, že ta část skutečně nevstoupila v účinnost, že umožňuje těm poskytovatelům do té komunikace nahlížet právě tady za tímhletím účelem vyhledávání tohoto materiálu. Já jsem teda pro to nehlasoval, jo. Mně to jako přišlo jako blbost. Ale o jakých službách se teda bavíme? Ta škála je obrovská. Jo. Jsou to takzvaný hosting service providers, web hosting, sociální sítě, video streamovací služby, file hosting, cloudové služby, jsou tam určité povinnosti pro app story a právě komunikace, jako jsou hlasové hovory, e-mail, jakýkoliv messaging, group chat, všechno tohle to vlastně spadá do té kategorie interpersonal communication services. Co jsou teda ty povinnosti? Jak vlastně hodlá Evropská komise vyřešit problém sexuálního zneužívání dětí? App Story mají nastavit verifikaci věku a pro děti by měly zakázat přístup k aplikacím, které, to je citace z toho návrhu, kde vlastně je zásadní riziko, že ta služba bude použitá pro účel takzvaného solicitation of children, což nevím, jestli je nějaký jednoduchý, lehký překlad do češtiny, ale vlastně to znamená takové jako vylákávání dětí za právě účelem obtěžování. A potom ty hosting service providers a communication services mají nasadit technologii nějakého filtrování, tak, aby detekovali ten CSAM, Child Sexual Abuse Material, to znamená materiál sexuálního zneužívání dětí, ať už to jsou fotky, ať už to jsou videa, ať je to cokoliv jiného. A právě toho solicitation of children, když teda jeden z těch uživatelů je dítě. Jo? To znamená zase textové zprávy, hlasový hovory, cokoliv. Co je na tom zajímavé, je, že to neobsahuje jenom jaksi známý obsah, kde by se třeba mohlo jaksi podívat do nějaké databáze a v té databázi jaksi vyhledat, aha, tak tohle to je prostě nějaká známá dětská pornografie a tady někdo jako posílá. Ale vlastně je to i vyhledání neznámého obsahu, to znamená prostě nějaká jaksi detekce toho, že to, co tam probíhá, tak je sexuální zneužívání dětí. Bez ohledu, aby jaksi byt po bytu ta stejná komunikace už někdy, třeba nevím, fotka, video, bylo detekované, že to je sexuální zneužívání dětí. Tak, dále. Další zajímavá záležitost je ta, a tady už to začíná být jako fakt pekelný, že se to má vztahovat i na šifrované komunikace.
Když tady budu citovat z toho impact assessmentu komise, to znamená dopadové studie, tak ta komise vyloženě tam teda píše, že to zavádění těch šifrovaných komunikačních služeb nebo šifrovaných online služeb, jak si sice vede ke zvýšení kyberbezpečnosti a ochraně teda soukromí a občanských svobod, svobody projevu a tak dále. Ale současně vlastně vede k tomu, že ta detekce toho závadného obsahu, v tomhletom případě teda sexuálního zneužívání dětí, tak se jaksi stává složitější. Otázka je, co dělat v případě takové end-to-end šifrované komunikace. No, komise vymyslela výbornou věc, který říká client-side scanning. Jo. To znamená, že vlastně bude existovat povinnost, že ten váš přístroj, ten váš software, ten klient, prostě, který než odešle tu zprávu, tak on nejdřív jako zkontroluje, jestli teda náhodou jako neodesíláte nějaký materiál, který je sexuálním zneužíváním dětí. A pokud ano, teda, tak provede nějaké následné akce, jakože to nahlásí. A to samozřejmě z hlediska svobodného software a open source software je jako docela problém, že? Protože jakým způsobem asi jako ve svobodném software vynutíte, aby ten client-side scanning skutečně jako fungoval. No, je to takový jako podobný podle mě jako DRM, že jo. Prostě když jako v PDF prohlížeči jako řeknete, no tak tohle PDFko teda jako zásadně se fakt jako nesmí vytisknout, tak prostě pokud můj PDF prohlížeč bude takovýhle bug obsahovat, tak jako si ho spravím, že jo, v svobodném software. Což z čehož teda vyplývá jako jednoduchá věc, že vlastně tyhle ty věci jako nemůžou být jako nikdy implementovaný svobodným softwarem, ale pouze nějakýma prostě proprietárníma blackboxama. To stejný vlastně jako platí pro hardware, jo, protože jako i když jako si pošéfuju prostě ten software, tak jako vždycky tím hardwarem dokážu udělat nějaký kejkle. A otázka je samozřejmě, jaký to má dopad na inovace. Různý jako peer-to-peer, end-to-end šifrované řešení, které vůbec jako nechodí přes žádnou službu, vlastně jako co to znamená pro jejich jako další rozvoj. No a pochopitelně to má teda zásadní dopad na bezpečnost. Protože jako ve chvíli, kdy mám v tom softwaru nějakou takovouhle v uvozovkách feature, která teda jako umí s tím obsahem něco dělat, tak pochopitelně je tam jako tamtudy vede další možný útočný vektor, skrz který se ta komunikace dá nabourat. Takže jako pochopitelně z bezpečnostních důvodů ten, kdo vyvíjí prostě takovýhle software, tak se snaží jako minimalizovat počet nějakých jako udělátek, který jako mají přístup vlastně k tomu obsahu, přes který se dá útočit potom na tu komunikaci jako takovou. No a čistě jako v politické rovině podle mě je to prostě legitimizace šmírování v autokracích, protože asi jako poměrně těžký jako vysvětlit, jak je teda možný, že kritizujeme teda jako šmírování v nějakých různých diktátorských režimech. A současně teda vlastně jako chceme to jako sami dělat taky, byť teda s účelem, který my teda považujeme za honosný, ale to asi jako v té Číně taky jako můžou říct, že prostě jako klid ve společnosti, aby to nebyly nepokoje a nebezpečné demonstrace, kde se někdo může zranit, takže to vlastně jako taky jako dobrý, že jo. Velmi špatně si myslím, že se to bude argumentovat. No, pochopitelně s automatickýma filtrama jako přicházejí false positives, to je úplně jasný. Nedávno se stal takový jako velmi zajímavý případ, kdy otec Batolete měl nějaké podezření na nějaké podezření ohledně nemoci prostě genitálií svého syna, tak vyfotil jako fotky a poslal je doktorovi. No, co následovalo? Google to detekoval jako sexuální zneužívání dětí. A
ten pán jako přišel vlastně o úplně svůj celý jako digitální život, protože prostě od toho Google odebíral služby jaksi všeho možného rázu a Google mu úplně všechno zablokoval a prostě nebyl schopen získat jakýkoliv, jakýmkoliv způsobem zpátky ty svoje data. No, co na to říkají experti? Asi bys to dalo zhrnout teda do takového prohlášení, tak prosím vás, jako fakt se nad tím vážně zamyslete. Když to vezmu jedno po druhým, tak například akademičtí experti říkají, že části té legislativy vůbec vlastně nenásledují evropské právo. Dokonce dva akademici řekli, že to jde přímo proti evropskému zákazu na povinnost obecného sledování obsahu, co to je. Už od doby roku tak 2000, kdy vznikla směrnice o elektronickém obchodu, e-commerce directive, tak ta směrnice obsahuje ustanovení a stojí vlastně na takovém pilíři, že poskytovatelé služeb nejsou odpovědní za obsah, který hostujou, pokud je někdo neupozorní na to, že se tam něco nelegálního děje. Což je poměrně zásadní podmínka k tomu, aby vůbec jaksi se nějak rozmohlo podnikání na internetu, protože kdyby každý měl právní odpovědnost za všechno, co má na svých službách, tak asi nic jako sociální sítě možná nikdy nevznikne. To znamená, že a to platí i teďka nově po tom nařízení, který se jmenuje Digital Services Act, a to digitálních službách, je vlastně zákaz, legislativní zákaz, nesmí se legislativou nařídit žádnému poskytovateli služeb, že by měl povinnost monitorovat veškerý obsah, který má na svých platformách. Co říká sdružení poskytovatelů cloudových služeb, Cloud Infrastructure Services Providers, říkají, že to podlomí bezpečnost v cloudu, šifrování. Další organizace, která kritizovala tady tohleto rozhodnutí Evropské komise jít tímhletím směrem, tak říká, že to není, že ta technologie jako taková na to, co ta komise chce, tak prostě jako není připravená je v současnosti absolutně nespolehlivá. No a vůbec nejdál teda podle mě jdou neziskové organizace, které se zabývají občanskými svobodami, jejich dodržování na internetu v online době, tak je Internet Society a Civil Liberties Europe řekli doslova trash this ASAP, to znamená okamžitě to vyhoďte do koše. A EDRI, což je European Digital Rights NGO, z jiné ziskovka, která se zabývá digitálními právy, tak to o tom řekla, že je to legislativní palice a že to má katastrofální důsledky pro demokracii, včetně dětí. To je velmi jako zajímavý aspekt totiž tohleto, protože tím, že se vlastně by se šmírovala veškerá komunikace, tak to znamená jednu zásadní věc, a to je to, že když by děti vyhledávali jakoukoliv pomoc ve chvíli, kdy se stanou obětí, tak veškerá tahle ta konverzace se vlastně stane předmětem tady tohohle toho šmírování a následného nahlašování toho závadného obsahu. Stejně tak jakákoliv komunikace s právníky, prostě třeba jo, jako existují ve společnosti jako instituty si ochrany komunikace v tom smyslu, že skutečně ta komunikace je neprolomitelná. Jo, tam patří třeba komunikace s advokáty nebo s psychology, tak prostě tohle vlastně žádným způsobem nedokáže řešit tady tyhle ty výjimky, protože prostě ta technologie, jak má vědět, kdo si s kým povídá. Takže tohle to jsou všechno problémy, které vidí experti. A teď se podíváme na to, teda jako jak na tom jsme, kde
v tom legislativním procesu. Evropská komise to už představila, tenhle ten návrh, a jenom připomenu, že legislativní proces v Evropské unii funguje tak, že Evropský parlament a Rada Evropské unie vypracují vlastně svoje pozice, to znamená de facto pozměňovací návrhy k té legislativě, a potom v řízení, které se jmenuje trialog, tak se musí domluvit na kompromisu, jak to teda vlastně má vypadat, ta finální legislativa. A když to potom schválí, tak ta legislativa začne platit. V Evropském parlamentu pravděpodobně příští měsíc ta práce skutečně začne, minimálně teda v tom výboru, v kterém na tom budu pracovat já, to je výbor právě pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů. Tady je pěkná blbost podle mě, protože tam má být Council of the European Union, ale to nevadí. Tam se začalo pracovat už v červenci 2022 a ministr, který je za to zodpovědný v České republice, tady za to vyjednávání, co na pozici za Českou republiku, tak je Vít Rakušan, ministr vnitra. Tak. Samozřejmě jako otázka, do jaké míry vás tohle znepokojuje nebo vás to nechává chladným. V každém případě, protože já plánuju na té legislativě pracovat, tak pokud k tomu máte nějaké podněty, které si myslíte, že by měly být vzaty v potaz, tak mě kontaktujte na moje e-mailové adrese parlamentní. Speciálně hledám experty na šifrování, protože o tom se hodně bude diskutovat. Hodně se o tom bude diskutovat. To je jedna z nejkontroverznějších částí toho nařízení. A byť, jak jsem říkal předtím, než jsem se stal europoslancem, tak jsem pracoval v oboru informačních technologií, tak určitě bych uvítal názory expertů. Samozřejmě se můžete připojit na demonstrace, které se ohledně toho konají. No a důležité je mluvit s politikama. To znamená, vůbec se nebojte, prostě napsat e-mail ministrovi, stálému zastoupení České republiky při Evropské unii, europoslancům, co si tady o této legislativě myslíte a jaký tam vidíte problémy s tou legislativou. Vůbec se nemusíte bát, když prostě vaše argumentace bude mít nějaký jako díry, nebo že prostě si budete myslet, že to není neprůstřelný to, co říkáte, protože prostě vy nejste politici, kteří jaksi by měli mít vyargumentovaný všechno. Vy jste něco, čemu se říká concerned citizen, neboli znepokojený občan, a ten má vždycky právo to svoje znepokojení vyjádřit, i kdyby neměl pravdu. Tak, to je za mě všechno. A kromě toho teda, že samozřejmě si teďka tady vám můžu odpovědět nějaké otázky, pokud na ně budu znát odpověď, tak si myslím, že to nenutně i musí být otázky. Prostě pokud máte nějaké podněty, tak klidně je asi teda můžete vystřelit rovnou tady, protože prostě to vyjednávání začíná a co politik potřebuje nejvíc, tak je prostě znát tu různou širokou škálu prostě názorů, protože to potom může zohlednit ve svoji práci. Proto lobbysti v Evropském parlamentu jsou vítaní, i když to v České republice je často sprostý slovo, protože prostě bez toho, aby my jsme věděli, jak se na to dívá ten biznis, který chceme zregulovat, nebo jak se na to dívají neziskovky, které tam třeba vidějí nějaké problémy, tak se prostě ta práce nedá dělat. Jako úplně první není, jo? Jako úplně první ten pokus není, ale řekněme, někde jako postupem času, jak si ty politici zjistili, že jako to prolomování šifrované komunikace, že je jako docela problém, jo? Jako, že vlastně dřív třeba ty snahy byly, že by měla být povinnost
že já nevím, třeba policie jako má nějaký prostě klíč, kterým se k té komunikaci dostane. A oni tak nějak jako zjistili, že jako tudy vlak jako nepoje, takže vlastně jako vymýšleli jako nový jako zajímavý řešení. Tady prostě to, co se třeba uvažuje, tak je to, že ten client side scanning prostě udělá, jako prostě zahešuje ten obsah a pak se podívá do nějaké databáze jako hashů, jestli to jako už jako není známý obsah sexuálního zneužívání dětí, jo. A to samozřejmě jako nebude fungovat na ten neznámý obsah. Upřímně jako nevím, jako co přesně si představí Evropská komise, že se poběží na těch klientech, aby to detekovali teda. Protože jako pochopitelně jako to se to víceméně jako technicky implementačně to znamená strojové učení a umělá inteligence. Ale jako to je to směr, kterým se teďka jako vydávají, no. Že prostě jako oni tvrdí, ne, my vůbec jako nechceme vidět, co tam jako máte, my chceme jenom vědět, jestli jako je to v pořádku. Tamhle byl dotaz? No, já teda jsem asi měl zopakovat ten dotaz, aby to bylo třeba i na streamu, tak ten první byl, jestli to byl první pokus. Tady ten druhý dotaz je, jestli to jako ty politici jen tak zkouší, protože jako zjevný, protože to je problém. No, jako já bych tak úplně optimistický nebyl, že vlastně jako je na první pohled jasný, že to je jako problematický, z čehož jako vyplývá, že to třeba neprojde, jo. Jako ty pokusy už jako existují v minulosti a jak jsem říkal, tohle jako do velké míry, totiž agenda předsedkyně Evropské komise, která byla za německý křesťanský demokraty v německé vládě jako ministryně rodiny a ona prostě měla už jako předtím jako vlastně tady tu agendu jako ochrany dětí, kterou jako pojala vlastně takovým jako velmi specifickým způsobem a chtěla taky implementovat nějaký jako upload filtry. Ale to se netýkalo, myslím, jako komunikace privátní, to si myslím, že to bylo na veřejné obsah, jestli si dobře pamatuju. A v každém případě tato si teda vysloužila tu přezdívku cenzursula a jako neprošlo to. Jo. Ale teďka jako je zcela evidentní, že tu agendu jako tlačí dál a jako spojenkyni vlastně má tu švédskou socialistickou komisařku Ylvu Johansson. No, totiž jako abych vysvětlil jako tu politickou situaci, jo. Tak prostě jako v různých zemích evropských, ta společnost jako má trošičku jako jinak jako nastavené to vnímání. Jo. A to je samozřejmě jako napříč jako celou škálou, jo. Jestli budeme bavit prostě o legalizaci konopí, prostě, nebo jak vnímají prostě alkohol, drogy a tak dále. Prostě každá členská země to trošku vnímá jinak. A tady to je úplně to stejné, že jako ta švédská společnost skutečně jako vnímá ten problém bezpečnosti a ochrany dětí prostě jako trošičku jinak třeba než ta česká, takže pro nás to může být jako nepochopitelný, ale já si myslím, že se tu politicky se tu spojenkyni vybrala právě jako velmi chytře, protože pro Ylvu Johansson je vlastně strašně těžký jako nebojovat teda za tu ochranu dětí a je schopná proto sahat i k takovýmhle jako opatřením, který teda z mého pohledu jsou úplně nesmyslný, protože nebudou fungovat. Ale jak se jako vysílá signál do té švédské společnosti, že ona se skutečně jako o to stará. Takže já si nemyslím, že tak jako pokus, že oni tak jako zkoušejí, ale se jako fakt jako reálně podle mě přesvědčený o tom, že takhle to má být a snaží se to prosadit. Jinak jako podle mě úplně jako největší jako problém toho té celé záležitosti je ta, že vlastně já předpokládám, že pokud by to vstoupilo v účinnost, nedej bože, tak ty kriminálníci se prostě jako přesunou, že jako na kanály, který jaksi tohle jaksi obsahovat nebudou. Ono teda samozřejmě jako to budou mít stížený, protože tam je třeba povinnost těch poskytovatelů, těch App Storeů, třeba odstranit z toho App Storeu klienty, který nebudou mít to klientské sledování. To jako ten návrh je docela jako promyšlený do detailu. Ale jako i pochopitelně přeci
prostě jako jestli chci páchat nějakou kriminální činnost a vím, jako, že bych mohl být jednoduše chycenej, ale přitom existuje jiný relativně jednoduchý řešení, u kterého bych jako chycenej nebyl, tak jako proč ho nepoužiju, že jo. Takže vlastně jako výsledku to dopadne na, plošně na úplně všechny občany, kteří jsou jako nevinný, zatímco jako ty kriminálníci se budou pohybovat úplně v jiných kruzích. To je jako můj odhad toho, co by se stalo ve chvíli, kdyby tohle vstoupilo v účinnost. Myslím, že byl dotaz někde tam. Byl tam dotaz někde? Jaký jsou podle vás šance, že to projde? 50 na 50. A možná ještě bych se tam jednu věc, která s tím souvisí. Když se to tak vezme kolem a kolem, kdybyste řekl, že je technicky gramotný průměrný europoslanec? Tak když jsem byl ještě místopředseda Evropského parlamentu a předsedal jsem hlasování, tak mě v tom plném sále, kde bylo těch 700 poslanců, se jeden přihlásil a řekl tam jako na celý sál, jestli by teda jako IT služby v Evropském parlamentu nemohly něco udělat s tím, jako že mu chodí jako moc e-mailů. Tak jsem mu řekl, že teda jako existuje něco, co se říká jako, čemu se říká filtrování pošty. Tak jako pro představu, jako jak daleko až to jako může sahat. Ale podle mě jakoby k pochopení tady týhletý problematiky vlastně jako je potřeba poměrně jako slušná expertní jako znalost, jo, kterou si myslím, že jako většina poslanců teda vybavená není. Druhá věc je taková, že na té legislativě jako pracuje, řekněme zhruba tak, třeba 20 poslanců, který se tomu věnují jako fakt vyloženě a mají velký vliv na to, jak ta legislativa bude vypadat. A tam bych předpokládal, že to budou jako ti, kteří jako skutečně tomu nějak jako rozumí. Bohužel to tak úplně není, protože samozřejmě mezi něma jsou ty, kteří si myšlenku jak si ochrany dětí vzali jako tak jako důležitou, že jsou schopni kvůli tomu vlastně jako likvidovat věci, které jim sice s tím nepomůžou, ale prostě budou mít jako dobrý pocit, že teda udělali něco pro ochranu dětí. Měli by mít ve svém týmu rozhodně, protože každý europoslanec má asistenty, odborný poradce, tak by měli mít někoho, kdo tomu rozumí. Ale jako mám podezření, že to tak jako úplně, že to tak úplně není, no. A ty politické linie jsou jako do velké míry jako daný dopředu a ty poslanci je prostě potom často tlačí prostě hlava nehlava. Jo. Tak velice rychle navážu. Já jako celku vím prostě, jak jim ukázat tady těm lidem, jak to nebude fungovat. Ono existuje takový ten adversarial AI, znamená, že my vyfotíme tady kačenku, prostě uděláme na to 4 bodíky a řekneme, ale tohle to je z následní bodíky, oni uvidí takovou dobu, co to nefunguje. A asi je to rozpadne, prostě v noci. Tak jestli chcete, prostě ukažte nám model, kdyby vám ukážeme bodky, na který to bude reagovat, jak to bude, co to bude. Jako takhle, jako já si myslím, že by to jako určitě stálo za to. To si myslím, že určitě jako dává smysl. Trochu problém je v tom, že vlastně jakoby poslanci, kteří řekněme, já jim říkám jako technonaivní, jsou takový, tak prostě jako oni se samozřejmě odvětí, no jo, ale to se časem vylepší, až to budeme používat, tak to prostě jako... Já vím, ale mě to není potřeba vysvětlovat. Jo, ale určitě jako jakýkoliv argument, který se jako předloží těm poslancům, tak určitě dobrý. Tak, online. Nemíří Digital Services Act mimo jiné proti centralizovaným App Storeům, na které chat control pak zase spoléhá s vynucováním věkových omezení. No, tohle je jako poměrně dobrý dotaz, který, no, já jako... Nemyslím si, že Digital Services Act úplně v tom nějak jako zásadně, jako že by mířil proti centralizovaným App Storeům. Ale třeba ta moje myšlenka jako internetu určitě jako je decentralizovaný sítě s decentralizovanýma službama. A možná, že tam mělo být Digital Markets Act. To jako v tom případě potom ano, to skutečně prostě ty podmínky, které tam jsou, tak se snaží jakoby rozbit ty monopoly. No a tohle je přesně to, co, když jsem byl na nějaké konferenci, na které byl Cory Doctorow z EFF,
tak on tam přesně tohle to říkal, že vlastně jsou jakoby dvě cesty, kterýma se vydat. Jedna cesta je vlastně takového toho jako svobodného internetu, kde jako inovace teda jako vznikají nějakou kolaborativní prací. Každý se může jako zapojit vlastně do čeho chce. Různě se to tam jako ty technologie jako prolívají a vždycky jako nějak prostě to nejlepší z toho se nějak jako ukáže, co to je. Vzájemně si můžou konkurovat a vlastně je tam jako trh, na který uživatelé můžou přecházet jako z jedné služby na druhou, když se mu nelíbí, tak půjdou jinam a tak dále. No a současně pak je ta druhá cesta a to je právě ta centralizace, to je to jako vlastně my chceme co nejvíc centralizovat do těch co největších služeb, aby jsme je dokázali potom jako kontrolovat, že jo. No a prostě nemůžete mít obojí. Prostě můžete mít buď jako tu jednu cestu, nebo tu druhou, ale dohromady jako úplně moc jako nefungují. Takže já bych jako tady s tím komentářem docela souhlasil, že prostě Evropa si hold musí vybrat, kterou cestou chce jít, jestli svobodný internet, anebo prostě kontrola nad vším, co se na internetu děje. Jo. No já si myslím, že... Takhle, ano, jako byly, přesně tak, Austrálie, Spojené království, byly tyhle ty záměry. Byly nějaký dohadovačky, že jo, s Applem, jestli jako je do něčeho pustí, do nějaký komunikace a tak dále. A jako pokud vím, tak víceméně to zatím jako všechno bylo neúspěšný. Nedávno Apple zavedl nějakou novou jako si v uvozovkách službu, která bude právě si filtrovat nebo i detekovat obsah sexuálního zneužívání dětí a proti tomu se zvedla taková vlna odporu, že to Apple odvolal předtím, než to zavedl. Jo. Jako z demokratického světa si nemyslím, že by to někde jako reálně se provádělo, ale ty tlaky tady jsou. V nedemokratickém světě jsem poměrně jako přesvědčený o tom, že prostě tam se to jako děje víceméně na jako denním pořádku. Teďka jako novinkou je ten Pegasus, jo. Že vlastně jsou podezření, že polská vláda, španělská vláda, řecká vláda, takže si zaplatili za ten software Pegasus, což je vlastně spyware, který se vám vlomí do telefonu a potom tam může dělat vlastně jako úplně cokoliv. Jo. A to je teď vlastně jako, to je vlastně jako teďka jako úplná novinka, tady ta prostě kyberšpionáž financovaná a provozovaná vládama proti opozici, novinářům, státním zástupcům, právníkům a tak dále. A je to něco jako hodně nebezpečné a proto se tomu Evropský parlament věnuje vyšetření vlastně těchto těch případů, protože prostě takhle jako demokratický svět nemůže fungovat. Jo. Ještě nějaký dotaz tady? Jo, já jsem totiž nepochopil, co ta legislativa má cíl. Jestli je to záměr, aby když se baví mezi sebou dva kriminály, když se posílají si nějaké data, tak jestli chceme zabránit tomu tohle. Protože to je podle mě jako předem programný boj. A tam se vždycky najdají, jakékoliv jako jiné metody, jak se to data tyhle kriminální skupiny jako zakážet předat. A pokud se bavíme o nějaké komunikaci mezi kriminálníkem a tím dítětem, Jo, no všechno. To je jako jednoduchá odpověď, je prostě obě tyhle vyjmenované věci a všechny ostatní problémy, které souvisí se sexuálním zneužíváním dětí, to je takový jako můj pocit. S tím, že si myslím, že ten jako, že se to jako míjí úplně účinkem. Ono tady jako upřímně i takovýhle jako zapnutí nějaký takovýhle jako služby ze strany rodičů jako hodně zasahuje do soukromí dětí teda. Jo, to si myslím, jako, že ten rodič jako hodně musí rozmyslet. Jako víc, osobně bych třeba víc sázel na jako skutečně jako edukaci těch dětí, jo, aby jako do těch pastí prostě jako nenaskakovali. Ale,
Ano, jako já souhlasím s těma výtkama, které tam byly, že to je prostě jako legislativní palice. Jo, je to prostě, ten nástroj je naprosto nesmyslný. Je to prostě jako atomovka, kterou prostě jako chcete řešit jako nějaký problém, který je potřeba řešit skalpelem. No. A nebude fungovat, přesně tak. Tak. Jo, sledoval bych určitě tam jako na tom odkazu, co byl v těch slidech, jestli bude nějaká další demonstrace plánovaná, tak se to určitě objeví tam. Jako já osobně neorganizuju, jo, takže to byl jenom jako odkaz vlastně na to, že vím o tom, že se ty demonstrace dějou. Někde byl dotaz tam. No. Tak jako upřímně takovou společnost jako budujeme z mnoha, jo, ta otázka byla, jako jestli jako nebudujeme tady takovýmhle nařízením a společnost, která bude někde v undergroundu mezi sebou jako komunikovat a šířit si mezi sebou třeba nějaký jako úplně nesmyslný jako fake news. Jo. Jako takovou společnost podle mě jako budujeme prostě z mnoha ohledů, jedním z nich je prostě už jenom to, že my absolutně selháváme v tom, jak nastavit pravidla pro provozovatele takových služeb, jako jsou sociální sítě, aby prostě nevznikaly tyhle ty informační bubliny. Jo. Jako, že ten akt o digitálních službách tohle měl za cíl, ale vlastně se jako úplně minul účinkem, protože ty pravidla, které by bylo potřeba, aby tam byly, tak ty tam prostě nejsou. Takže vlastně ty společnosti, jako je Facebook, tak oni jsou jako motivovaní k tomu, protože na tom jako mají zisk, tak jsou motivovaní k tomu vytvářet vlastně tyhle ty informační bubliny, kde ty lidi jako jsou v jakýsi jako králičí noře a tam se jako zuřuje, prostě jako lajkujou a komentujou prostě nějaký svůj jako světonázor a nemají prostě vůbec jako žádný rozhled do strany, by design prostě, jak ta služba funguje. A ta firma jako to monetizuje, že jo? Jo? Protože prostě ta mikrocílená reklama, která umožňuje právě prohlubování tady těchto králičích nor, tak to jsou jako peníze, že jo, pro ten Facebook. Takže jako takovou společnost podle mě vytváříme a tohle je jenom prostě jako špička ledovce. No tak podle mě by úplně měla být zakázaná reklama, která staví na zneužívání osobních údajů. Protože vlastně jako ono to funguje tak, že podle nějakých jako kritérií si ty inzerenti vlastně, kteří šíří ty dezinformace, tak si jako vyberou jako skupinu lidí, která prostě jako naklikáním jako těch kritérií je třeba jako skupina lidí, kteří jsou nějakým způsobem náchylní k tomu, že věří konspiračním teoriím. A tím pádem vlastně jako za poměrně jako malej peníz jsou schopni jako zacílit úplně přesně tu skupinu lidí, kterou prostě potřebují jako ještě víc podpořit. To je jedna věc. Druhá věc je, že by měla existovat mnohem větší svoboda v tom, jakým způsobem si uživatel jako dokáže vybrat ten algoritmus, který vlastně doporučuje ten obsah, který řadí ten obsah na sociálních sítích. Kdy já osobně bych šel až tak daleko, že by vlastně byla povinnost interoperability s providerama jako třetí strany poskytování tady těchto služeb jako řazení příspěvků. To znamená,
Za prvý, uživatel si by si měl možnost jako vypnout personalizaci, že by měl mít možnost mít jenom vlastně jaksi příspěvky v čase. A za druhý by měl mít možnost si nějakým způsobem třeba nastavit kritéria, jak to funguje, a dokonce vlastně by šel tak daleko, že by si mohl jako dosadit svůj vlastní jako systém nařazení příspěvku. To jsou asi jako základní jako věci, které bych zmínil na to, jak jako limitovat tyhle ty informační bubliny. Já bych poprosil, máme ještě čas na jednu finální otázku, tak kdo se jí bude chtít chopit? Já bych možná v Anglii a v dalších zemích se stalo to, že byly tisíce děvčat v těch městech zneužívány mladí. Všichni to věděli, policajti, sociálka, věděli to lidi, rodiče, kteří o tom mluvili, děvčata o tom mluvili, nic se neřešilo. Protože se policie i sociálka báli, že by mohli být označeni za rasisty, kdyby o tom mluvili, že ty asijské gangy děvčata nějak zneužívali. A 16 let prostě se to dělo, nikdo o tom nechtěl mluvit a přitom to všichni věděli. Máme vůbec nějakou záruku, že oni by s tím chtěli něco dělat? Není to jenom taková hra na nás, aby nás mohli připravit do naše zásadní práva? Takhle. Dotaz zní, že ve Spojeném království roky jaksi se vědělo o zneužívání dívek a nikdo s tím nic nedělal, ani policie, ani sociálka, nikdo. Jestli tohle je teda nějaká nějaká hra, nebo jestli jako reálně teda skutečně chce někdo s tím problémem něco dělat. Já teda o tom konkrétním případu teda nevím, jo, ale v každém případě tohle je jedna z mých největších výtek, která vůbec tady tohoto návrhu, a to je ten, že podle mě právě se má naopak investovat mnohem víc do prevence a do investigace a do ochrany obětí, což vlastně nic z tohoto vlastně vůbec nedělá. Další věc je ta, že obrovská část sexuálního násilí jaksi vzniká jako v rodinném kruhu. Tohle zase opět jako vůbec neřeší. To znamená, jako já to vnímám jako takový jako zametení toho problému pod koberec, který jako vídáme jako velmi často v legislativě, protože je to jednodušší způsob jak si v uvozovkách řešení toho problému. Ať už se jedná o teroristický obsah, kde prostě jak si legislativci z nějakého důvodu mají pocit, že když se odstraní obsah z internetu, že se jako vyřeší ten problém, ale není to samozřejmě pravda. To, co je důležité, je vždycky jít po těch příčinách, ať je to rozkrývání teroristických skupin, ať je to prostě rozkrývání kriminality sexuálního násilí a sexuálního obtěžování dětí. A to prostě tato legislativa neřeší. To je jako můj názor na tu věc. Já bych chtěl poděkovat za tuto náročnou přednášku, protože byla opravdu, řekl bych, přínosná a doufám, že jste si to užili a třeba za rok se můžete znova setkat. Tak jo? Tak jo. Děkuju. Díky.